Ahoj děti, podíváme se na stranu 21, je nadepsána určování století. To je zajímavé téma v matematice. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a čtu. Století. Co je to století? Sto po sobě následujících let počítá se od počátku našeho letopočtu. Tisíciletí. Co je tisíciletí? Tisíc po sobě následujících let počítá se od počátku našeho letopočtu. Počátek našeho letopočtu. Snad to tady bude vysvětlené. Jako počátek aha, našeho letopočtu si lidé zvolili pravděpodobný rok narození Ježíše Krista. Aha. Před naším letopočtem, to je tady pojem, tady nějaká zkratka, pořnl, co to znamená? Jo, už vím. Př jako před, n naším l letopočtem. Takže před naším letopočtem. Označujeme to, co se odehrálo před počátkem letopočtu. Našeho letopočtu, zkrátka nl, n jako našeho l letopočtu. Označujeme to, co se odehrálo v průběhu našeho letopočtu. Já jsem si všiml, že na této stránce tady... Je nějaká osa. Takže já si tady zvětším a to, co se tady říká v tom rámečku, si tady vysvětlíme. Takže století, sto po sobě následujících let. Jo, od jednoho, stovky k druhé. To je opravdu jako na číselné ose. Tisíciletí, tisíc po sobě následujících let. Takže od nuly tady do tisíce, jedno letí, až sem druhé tisíciletí a teďka tady ubíhá třetí tisíciletí. Fajn. A teďka další. Jo, pravděpodobný rok narození Ježíše Krista, to je počátek letopočtu, to je rok nula. A když jdu od roku nula dozadu, do, dále do historie, tak jdu před náš letopočet. 100 let, 200 let, 300 let, třetí století, čtvrté století před naším letopočtem. A když od roku nula jdu blíže k současnosti, tak se pohybují v našem letopočtu. Rozumíme, co je před naším letopočtem od roku nula dozadu a našeho letopočtu od roku nula dopředu k nám. Rozumíme bezva. Takže to bychom měli. Tenhle ten první rámeček a teďka tady určování století je jako práce s číselnou osou, kterou již známe, jo. Takže pojďme se na to podívat. Tak, první století. To jsou roky od roku 1 do roku 100. To je první století. Takže ne 0, ale od roku 1 až do stovky. Druhé století to je od roku 101 do 200. Tak, tady už máme třetí století v tabulce není, to si můžeme říct, takže třetí století začíná rokem 201 a končí 300. Zkuste mi říct čtvrté století? Eh? 301 a končí 400. Mm -hmm. Dobrý. Tak, já jdu tady po té ose a tady nacházím, kdo to je? Mm -hmm. a metoděj. Kdy k nám přišli? 863. Kdy to tady je? Takže to je někde tady. 800 za půlkou 63. Čili v jakém století k nám přišli? Je to od roku 801 do 900, takže v 9. století. 10. století je následující od 901 do 1011. století od. 1001 do 1100. Tak, jdu dějinami dál, nacházím tady koho? Karla IV. Kdy žil? Od roku 1316 do roku 1378. 1316, 78, to je tady, takže žil v jakém století? Ve 14. století. Jan Ámos Komenský. Tak, kdyby někdo věděl, kdy se narodil a zemřel, bylo by to fajn, ale já si myslím, že tohle ještě neznáme, tak já vám napovím. Narodil se 1592, to je někde tady, a umírá 1670, čili on se narodil v 16. století a umírá v 17. století. Marie Terezie, ta žila v 18. století, od roku 1717, někde tady, do roku 1780. Pardon. No a už jsme skoro v současnosti od roku 1901 do roku 2000 bylo 20. století a 21. století je od roku 2001 do roku 2100. Tak, a já si myslím, že tohle vše si můžeme ověřit svoje znalosti na prvním cvičení. Přečteme si zadání. Do tabulky napište, o které století se jedná. Takže ten rok 863, ten příchod Cyrilam a metodě. Takže to jsme si řekli, že je to deváté století. Deváté století, protože se to odehrává od roku 801 do roku 900. Ale pozor, Tohle by byla jenom devítka, ale ono je to deváté století. Devět století v řadě a když je něco v řadě, tak to musím mít tu, tu číslici s tečkou. Deváté století. 1443 je jaké století? Patnácté. A nezapomenu tu tečku. Zkuste ty další. Na chvíli přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, bezva. Pustili jste si znova video a my se podíváme na řešení. Tak, tohle máme dobře, čili rok 13. 1300... 6 spadá do 14. století, 1212 12. do 14, 13. století, pardon, 623 do 7. 1346 do 14. století, 995 do 10. století a 1085 do 11. století. Já si myslím, že můžeme prohlásit, že umíte určovat století, ve kterém se daný rok nachází.